Ahoj, tady se zavlastním u dalšího videa, tentokrát jenom kratulinký video, protože spousta lidí se mě v komentářích pod převážně videama ze snapshotů a jiných novinek o teďka 1.13 se ptá, jak zapnout snapshot, jak se to vlastně dělá, a je to otázka asi prostě dvou kliknutí a je to jednoduchý. Musíte samozřejmě mít Minecraft na počítači, musíte mít toho koupenej a pak už to je otázka toho, že kliknete tady na tuhle tu zelenou šipku vedle toho velkýho hrát. Vyberete tady nejnovější snapshot, kliknete nahrát a teď se vám ten snapshot vlastně stáhne a to je jediné, co vlastně musíte udělat, pak už se vám jenom tady zapne Minecraft vlastně a ten snapshot máte. Normálně můžete hrát a je to jako normální Minecraft, takže to je vlastně opravdu strašně jednoduchý otázka, já nevím, fakt to bylo asi dvě, tři kliknutí a takže tak. Takže já doufám, že tohle to těm spoustě lidem, kteří prostě nevěděli, jak ten snapshot získat, pomohlo a já se budu učit u dalšího, zase nějakého normálnějšího, delšího videa. Takže čus!